Čas, kdy se neúprosně blíží senátní a komunální volby 2014, se neúprosně krátí. Máme zde dalšího hosta, tentokrát kandidáta pro Senát České republiky. Tím hostem je Vítězslav Padevět. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Vítáme tady i diváky televize MVTV. Vy jste dalším hostem, který kandiduje do Senátu České republiky. Znáte své konkurenty? Samozřejmě znám všechny své konkurenty a většinou i osobně. A musím říct, že se jich i vážím, že jsou to fajn lidi. Když jste vstupoval do toho záměru, že budete kandidovat, co bylo vaším hlavním krédem, nebo proč jste vlastně vstoupil do kandidatury do Senátu? Já jsem byl požádán na jaře vedením Karlovarské topky, abych kandidoval za třetí senátní obvod za Chebsko do Senátu. Rozhodoval jsem se možná 3 měsíce. Jo? Zvažoval jsem, jestli mám lidem co nabídnout. Je to velký zásah do života podle vás? Myslím si, že to je značný zásah do života. Mm-hmm. Rozhodl jste se tedy, že ano, na vašich volebních letáčcích a na billboardech je, že prosazujete především slušnost. Co si pod pojmem slušnost představujete? Mm-hmm. No, slušnost. Já jsem i kvůli slušnosti v politice vlastně vůbec vstoupil do topky, protože kdo si vzpomíná na období roku 2008-2009, Topolánek a spol., kdy v parlamentu na sebe křičeli, řvali na sebe, fackovali se, to prostě se už nedalo vydržet. Mm-hmm. A v té době přišla TOP 09 s projektem a pan Karel Schwarzenberg, že prostě se dá politika dělat i slušně. A mě to oslovilo. Mě oslovil v té době nejvíc pan Karel Schwarzenberg. Je tedy pro vás určitým vzorem určité slušnosti? Určitě. Já mám možnost se s tím poměrně často vídat. Musím říct, že je to obrovský demokrat, že to je člověk nesmírně slušný. I když občas použije nějaký to slovíčko, vzpomeňte si třeba okolo jaderné elektrárny v Temelíně na Rakušany. Jo, tam to bylo takový ostrý. Ale od něj samozřejmě je to i jinak. Tam to není o tom, že by byl neslušný. Tam je to, že používá slova takový, jaký tu danou chvíli jsou potřeba. Jadrnější. Na šlechtice, tak, jadrnější. Tak. Pane Padevěte, jestli to správně skloní vaše příjmení, vy pocházíte z Velké Heliceby, nebo bydlíte ve Velké Heliceby, máte to na půli cesty vlastně volebních okrsků. Tachov, Cheb, Aš. Je to tak? Ano. Znáte Ašsko jako takové, Chebsko jako takové? Určitě. Jednak jsem po revoluci se začal živit sám jako živnostník a začal jsem podnikat v Chebu. Mám obor podnikání, kdy hodně cestuju, vždycky jsem hodně jezdil, ale mám i v Aši a tady v okolí celou řadu kamarádů. Takže Ašsko znám a můžu říct možná, že i znám to, co tady lidi nejvíc trápí. A u toho se zastavme. Kde vy vidíte největší problém, do kterého by případně senátor mohl zasáhnout na Ašsku, na Chebsku, případně na Tachovsku? A zkuste být konkrétní. Dobře. Když vezmu přímo Aš i Chebsko, tak co máme největší problém? Máme největší problém s přistěhováním cikánů. Lidi tady hrozně štve. Že je tady velká romská populace. Co lidi štve? Štve je, kolik oni dostávají peněz. Proč to nedostávají ostatní? Proč to nedostávají důchodci? Já vím, že politici pro politiky je to takový téma, kterým se každý vyhýbá. Jo? Proč? Proč? Protože si nikdo asi nechce pálit prsty, protože ten problém s Romama, s cikánama je 400 let, to je od 16. století. Ano. A zatím to za těch 400 let nikdo nevyřešil. Je to zvláštní? My bychom se měli asi podívat na to, jak to řešili v poslední době ve Francii, bez ohledu na postoj Evropské unie. Neměli bychom se tolik bát Evropské unie a prosadit si u nás řešení tak, aby opravdu jsme chránili ty lidi, kteří chodí do práce, každý vytváří hodnoty a ne ty naše lidi okrádat na úkor jiných. Je problém také v sociálních dávkách nebo v rozdělování sociálních dávek a jak vy byste toto řešil? Tak, a já jsem to nedořekl, ale tam je prostě práce pro senátora a pro poslance. Ano. V legislativě. To znamená opravdu důrazně jít po tom, kdo má nárok na sociální dávky, kdo jich zneužívá a kdo prostě si na ně nedošáhne. Protože dostanou sociální dávky ty, co strašně křičí, ty je dostanou. A bohužel důchodci nebo normální lidi, ty i když potřebují,
jsou, tak na ty sociální dávky nedosáhnou. Mm-hmm. Myslíte si, že se to podaří po tolika letech? My, obyčejní občané, o tomto slýcháme v podstatě 24 let, že se toto nějakým způsobem bude řešit. Všechny strany slibují před volbami, všichni něco slibují. Nemyslíte si, že se stane to, že za několik měsíců budou voliči říkat, pan Padevět také sliboval? To nevyřeší jeden člověk. To prostě je proces dlouhodobý. Ale já mám představu, že zapojím, pokud se dostanu do Senátu, zapojím starosty, kterých se to týká, ano, a jejich názory, občany, kterých se to týká, krajský úřad a samozřejmě i poslance z našeho regionu, senátory, třeba senátora Horníka z Karlovarska. Jo? Hmm. A společně si myslím, že jsme schopní zatlačit a udělat něco pro to naše pohraničí. O nás není slyšet v Praze. Čím si to vysvětlujete? To je teda další věc, já přeskakuju trošku. Je to chyba předcházejících senátorů, poslanců, že třeba o tom pohraničí nebylo doteď tolik slyšet? Já bych neřekl chyba. Já nejsem z těch, který by chtěli někoho kritizovat. Nejsem v jejich kůži. Nevím, co všechno zkusili udělat pro ten okres Cheb a okres Tachov. Ale já mám přesnou představu, jak já bych postupoval. Mm. Když se zastavíme ještě v našem pohraničí a týká se to Tachovska, samozřejmě Chebska a také Ašska, budeme hovořit o prostituci. A to je stejný problém, který není řešen mnoho let. Máte recept na toto nejstarší povolání na světě? No, vzhledem k tomu, že to povolání je na světě 3000 let, kdo trošku čte. Prokázaně. Tak prokázaně, možná až neandertálci, Bůh ví, jak se chovali. Na celém světě nenašli řešení. Ani totalitní režimy, ani demokratický režimy na celém světě nenašli takové řešení, které by bylo ideální. Neměli by se určit nějaké mantinely? A pak je cesta ta určit mantinely a zase ve spolupráci s městama a s obcema, z kterých se to týká, se starostama, podpořit je, když udělají vyhlášku, ano, dělejte si to, co chcete, ale dělejte si to tamhle v té ulici nebo tamhle za městem, tak by je zase ta legislativa, jak senátoři, tak parlament měli v tomhle tom podpořit a ne na ně ukazovat a spíš jim škodit. Ve vašem volebním programu máte slušnost. Půjde toto řešit slušnou cestou? Všechno jde řešit slušnou cestou. Všechno. Já jsem přesvědčený, že všechno jde řešit dohodou. Víte co, Senát není tak velký jako parlament, že jo? Senátorů je 80-82 a tam si myslím, že ta dohoda mezi senátorama z různých politických stran může u těchto z těch věcí být velice snadná a potom jít do toho společně. Má podle vás v současném politickém systému Senát u republiky naší velikosti opodstatnění? No, to je taky hodně diskutovaná otázka. Já sám bych možná i zmenšil dolní komoru parlamentu, to znamená parlament, sněmovnu, a nechal bych senát jako pojistku, protože když se ustanovoval senát tehdy ústavním zákonem, tak senát by měl být taková pojistka demokracie. Kvůli čemu? Aby když v parlamentu získá jedna parta naprostou většinu, tak aby si ta parta nemohla dělat, co chtěla. Aby teda každý zákon, která si ta skupina, koalice, parta, jedno jak to nazveme, tak aby to přišlo do Senátu a v tom Senátu by teda zase měla být nějaká opozice. Tam by větší váhu měla mít ty, co nemají většinu parlamentu. A to je ta pojistka demokracie. To dneska nefunguje. Dneska, když vezmeme parlament, většinu mají sociální demokrati. Plus ano. Když vezmeme Senát, 41 nebo 44 poslanců je za sociální demokrati, komunisti, ODSka, za topku asi 3. Jo, takže není protiváha. Vemte krajský úřad, sociální demokrati. Jo. Takže my dneska jsme všichni v rukách vlastně jedný party. Ano. jedný party. Je TOP 09 v současné době jedinou solidní a opravdovou pravicovou stranou podle vás? Nestudoval jsem politologii, takže rozdělování na pravici a levici, jak já ho chápu, možná, že bych dostal od politologů vynadáno. Prostě levice víc chce nás řídit, chce nám říkat víc, co máme dělat, co smíme, nesmíme. A pravice víc dává prostoru každému jednotlivci. Ano. Jo, my ti dáme nějaký mantinely, ale ty jsi zodpovědný za sebe, za svůj život, za to, jak žiješ, za to, kolik vyděláváš, za to, jak vychováváš děti. Jsi prostě sám zodpovědný
zodpovědný za sebe. Mm-hmm. To, takhle já chápu pravici a levici. Proto jsem pravicovej, protože jsem v podstatě od malička zvyklý si se starat sám o sebe a vyhovuje mi to. Mm. Pokud nebudete zvolen do Senátu, změní se pro vás něco v životě? Nezmění. Já kromě toho, že jsem v zastupitelstvu, že dělám v komunální politice, máte zkušenosti, tak mám spoustu dalších aktivit. Angažuju se v nějakých sociálních programech a mám malou rodinnou firmu, kde teda už nejsem potřeba, takže tam dojíždím jednou, dvakrát v týdnu. Mm. A pokud bych se dostal do Senátu, tak celou tu firmu samozřejmě převedu na rodinu. Co vám v poslední době udělalo radost a co vám naopak vadí? Tak, co mi vadí? Vadí mi, že se v současné době bojí chodit děti do školy, protože jsou cestou přepadaný, protože jim prostě ty starší berou svačiny, protože podle mě je málo městských policistů, podle mě je málo policistů celkově. Já vím, že se ta situace vůbec ve světě a i u nás mění. Změnila. Jo, všechno se mění. Ale prostě, když nezajistíme bezpečnost pro staré lidi, kteří se nemůžou bránit, jo, a dáme je do rukou... Tak jsou to zásadní věci. Vyděračů a když nezajistíme bezpečnost pro děti, to jsou naprosto zásadní věci. Mm. A to mi teda vadí skutečně. U té radosti? A u té radosti... Mám dvě dcery, mám tři dcery, ale dvě dcery 14-letý a vytáhli mě letos do Londýna. A byli jsme tam jenom 4 dny a to jsme si teda užili. Bylo to tematický, bylo to o Harry Potterovi a já přesto, když se teda podíváte na můj věk, tak jsem si to s těma holkama úžasně užil, zase celý všechny ty příběhy Harryho Pottera, tak jak jsme je měli možnost sledovat v televizi. Kdyby vás voliči měli volit, jaké je hlavní téma? Co byste jim vzkázal? Proč volit Vítězslava Padevěta? Všechno, co dělám a co jsem kdy v životě dělal, tak jsem se snažil dělat naplno a pořádně. Já jsem v 18 letech nastoupil na Uranový doly. Fároval jsem 14 let mezi horníky. Tam jsem udělal obrovskou zkušenost. Jednak tam fárali bývalí ředitelé škol, vyhození po 68. inženýři. Pestrá směsice, ale bylo tam i, víte co, bylo tam kamarádství a bylo tam to, že se člověk musel spolehnout na toho druhého. Tam prostě v těch dolech vždycky šlo o život. Tak to bylo 14 let. Potom po revoluci, když jsme si zacinkali klíčema, tak jsem šel podnikat, udělal jsem rodinnou firmu a ta funguje de facto do dneška. Jo, nikdy jsem neskrachoval. Vyzdvihujete tedy svoje zkušenosti? Ano. Takže co já můžu nabídnout? Můžu nabídnout zkušenosti z komunální politiky, můžu nabídnout zkušenosti z podnikání. U nás jsou nesmírně opomíjeni malí podnikatele, živnostníci. Jo? Já vím, že třeba se říká, že zemědělci mají hrozně těžký chleba. Jo? Ale vidím na polích samý John Deere, to je traktor za 5, za 6, za 7 milionů. A pak potkám instalatéra ve starý otřískaný dodávce. Ten má zelenou naftu za poloviční peníze, ten nemá prostě šroubovák za poloviční peníze. A já si myslím, že i spravedlnost v tom. Takže já určitě bych chtěl udělat maximum pro podporu malých podnikatelů. Co trápí tyko ještě nás v pohraničí? Jezdíme do Německa. V Německu se připravuje silniční daň pro všechny. To bude mít velký dopad. Pro všechny auta. Neslyšel jsem, že by se sebralo 5 starostů, 2 senátoři, 2 poslanci a jeli do Německa jednat, jestli by nešlo vyjmout třeba aspoň příhraniční okresy. Protože, když si vzpomenete, po revoluci se otvíraly ty malé přechody hraniční a třeba přes ty přechody na Tachovsku mohli jezdit jenom s tachovskou značkou. Jo? Už Plzeňáci třeba ne. Tak proč by teda Karlovaráci, Plzeňáci, Ústí nebo Most nemohli být vyjmutí z těchto si poplatků? Když tam hromada lidí jezdí za prací. Jo? Jezdíme tam nakupovat, jezdíme se tam bavit, jezdí se tam na cyklostezky. Jo? A to prostě, to je ale zase problém. A já si myslím, že takovéto věci se dají řešit. A to je názor pana Padevěta. Vy jste viděli dalšího kandidáta a jenom na vás je, komu dáte hlas.
v senátních volbách. Buďte s televizí MVTV, dole pode mnou vidíte adresu, na kterou můžete napsat, koho byste chtěli vidět a případně na co byste se chtěli zeptat. Zůstaňte s námi. Děkuji.